Ahoj, děti, podíváme se na stranu 60, cvičení 1, přečteme si zadání, vyřešte slovní úlohy. Vidím tady rozcestník: 36 km od rozcestníku, vlevo veselíčko, 4 km vpravo od rozcestníku, veselí a Matějov 28 km vlevo od rozcestníku. Tak jak pak použijeme? tyto údaje. Úloha A. Cyklista ujel trasu z Veselíčka do Veselí za 4 hodiny. Kolik kilometrů ujel průměrně každou hodinu? Tak já si nejdříve trošku nakreslím, co to znamená ta trasa z Veselíčka. Takže Veselíčko, tady je rozcesník a vlevo 36 kilometrů, takže tady ho tuď výjížděl. A jel, tady vpravo veselí je 4 km sem takže toto je celá jeho trasa a ujelí za 4 hodiny kolik kilometrů ujel průměrně takže to musíme vydělit potom takže si na to vezmeme co hlinky a jdeme počítat tak celá trasa to je 36 km z veselíčka sem k tomu rozcestníku plus ještě 4 km. Do veselí rovná se 40. No a on jí jel 4 hodiny. Takže kolik průměrně ujel za jednu hodinu? Čili ten celý součet vydělím tím počtem těch hodin a to jsou 4. 40 děleno 4 mi rovná se 10. Tak, jak bych mohl odpovědět? kolik kilometrů ujel průměrně každou hodinu, cyklista ujel průměrně každou hodinu 10 kilometrů. Je to tak? Je to tak a máme stejný postup při výpočtu. Tak co Bčko? Pustíte se do toho? Já si myslím, že ano, takže na chvíli si přerušte video, vypočítejte a za chvíli si řekneme řešení. Tak, co jste to počítali? Cyklista plánuje, že ujede trasu z Veselí do Matějova za 4 hodiny. Kolik kilometrů průměrně musí ujet každou hodinu? Tak, co to, že to plánuje? Tentokrát to plánuje z Veselí tady, ale jenom do Matějova, protože ten je blíž, ten je jenom tady těch 28, takže toto je ta plánovaná trasa, takže 28 plus ty 4, nebo vlastně jede v obráceně, i když výsledek bude stejný. Ať to odpovídá z veselí, takže 4 plus 28, takhle by to mělo být spíš. To je podle té reality, to znamená 32. 32 km chce ujet za 4 hodiny. Jak rychle by měl jet? Čili jak kolik průměrně musí ujet každou hodinu. Takže 32 děleno 4 rovná se 8, no, tak to teda nemusí jet moc rychle. Za každou hodinu musí ujet 8 km, tak to může jet hodně volným tempem. 8 km za hodinu. Tak, počítal jsem dobře? Výborně, průměrně 8 km. Vypočítali jste to taky tak, bezvadný. Takže umíte použít v jednoduché uh, úloze na. Uh, Nějakou rychlost, výpočet průměru.